Na konci tabulky zůstává Kopřivnice v extralize házené s jedním bodem i po pátém kole. Na karvinskou palubovku naši zajížděli v neděli 29. září a domácímu týmu podlehli šestibrankovým rozdílem. V prvním poločase držela dlouho Kopřivnice vedení díky střelcům Bajerovi a Rečkovi. Karviná vyrovnala až na začátku druhé čtvrtiny zápasu a před přestávkou vytvořili tříbrankový náskok. O svém vítězství pak rozhodli na začátku druhého poločasu, kdy nastříleli do kopřivnické branky deset střel a naši do Soupeřovi jen jednu. Díky Mičelovi se podařilo brankové manko snížit na konečný stav 3630. V tabulce se Lovosice posunuli ze čtvrtého místa na první a opříčku níž posunuli hranice. Ty se stanou naším soupeřem v dalším kole. Složitý zápas se hrají naši házenkáři na domácí palubovce v sobotu 5. října od 18 hodin. Náš celek v extraligové tabulce zůstává na posledním místě. Prvnímu mistrovskému zápasu Krajské ligy mužů zajížděli kopřivničtí hokejisté na stadionu Šumperka, kde se utkali s místním B týmem. Prvního zápasu se účastnilo pouze 13 hráčů, protože vedení našeho klubu nestihlo vyřídit registrace všem hokejistům a možná i proto nakonec o jednu branku prohráli. Hned od úvodních minut se začalo tvrdě bojovat a naši odcházeli do kabin po první třetině za stavu 1-2. Vstup do druhé třetiny se našim hokejistům příliš nepovedl a třetina byla navíc ovlivněná častým vylučováním. V úvodu třetí třetiny se domácí dostali poprvé do vedení a udrželi ho až do konce i přes snahu o odvolání našeho brankáře v posledních minutách. Naši nezískali ani jeden bod a aktuálně se drží v tabulce na osmém místě. Další zápas se hrají hokejisté HC Kopřivnice na ledě Klubu Krnov v sobotu 5. října. florbalisté pokračovali druhým kolem v první lize mužů. Bohužel i tentokrát si připsali vysokou prohru 7-3 a to se Svitavami. Ostatně tomuto týmu naši podlehli také v play-up o první ligu v minulé sezóně poslušné první třetině, kdy domácí před koncem dali kopřivnici branku, naši zápas ztratili. Nejprve soupeř odskočil dvěma brankami na 3-0 a po jednom našem gólu opět poskočili ve vedení na 5-1. I když kopřivničtí podali v poslední třetině nejlepší výkon, soupeř byl opět produktivní a zvýšil na konečných 7-3. Po dvou kolech je tak Kopřivnice z nulou na kontě na předposledním místě v tabulce. 5. října se na domácí palubovce postaví proti Paskovu a mohli by snad konečně získat potřebné body. 12. října pojedou do České lípy, která je nyní v čele tabulky. Doplním také fotbalový výsledek. V krajském přeboru první B třídy skupiny D se dařilo kopřivnickým hráčům. Vím, z místní části si potřebné body nepřipsal a padá v tabulce pomalu dolů. V osmém kole nastoupili kopřivničtí fotbalisté proti Odrám a Vlčovice Mniší proti Jeseníku nad Odrou. Už čtvrté vítězství v řadě za sebou zajistila kopřivnickým jediná bránka a to díky penaltě, kterou proměnil Mičaník. Naši si tak připsali na své konto tři body a posunuli se v tabulce na druhé místo, kdy mají s prvním celkem zhodně 15 bodů. Za to Vlčovice Mniší podlehly Jeseníku nad Odrou 3-1 a posunuli se v tabulce z 11. na 12. místo. V příštím kole se hrají fotbalisté zápasy na domácích hřištích. 5. října Kopřivnice proti Libhošti a 6. října Vlčovice Mniší proti Kateřinicím. Na domácím hřišti se sešli uplynulý víkend i kopřivničtí benbintonisté. Turnaj GPC U13 a U17 se koná v neděli 29. září v hale středního odborného učiliště a naše barvy hájilo 11 hráčů. Hrálo se vyřazovacím způsobem na dva vítězné sety do 21 bodů, a to ve dvouhře, čtyřhře a smíšené čtyřhře. V kategorii U13 jsme měli jen Martina Slívu a dařilo se mu. Ve dvouhře vybojoval první místo, ve čtyřhře si připsal 54 bodů, což mu vyneslo páté až osmé místo a v mixu bral se 150 body první příčku. V kategorii U17 měla kopřivnice pět kluků a stejný počet dívek. Nejúspěšnější byl ve čtyřhře Dalibor Tuma na třetím a až čtvrtém místě. Za ním pak na pátém až osmém místě Rafaj a Vaculík. Tuma a Rafaj ve dvouře vybojovali 54 bodů, což znamenalo páté až osmé místo. A stejný počet bodů i umístění získal Dalibor Tuma také v mixu. Mezi dívkami se dařilo nejvíce ani škarkové a Nikol Molnárové. Ve dvouře získali 54 bodů a s tím páté až osmé místo, ve čtyře díky 72 bodům to bylo třetí až. Čtvrté místo. A v mixu i s dalšími kopřivnickými hráčkami to bylo deváté až šestnácté místo, díky připsaným 36 bodům. Lašská běžecká liga pokračovala v pořadí šestým závodem. Tím byl běh Novojčínským parkem v sobotu 28. září. Na starce postavilo téměř 40 běžců, mezi nimiž se nestratilo i 9 členů atletického klubu Emila Zátopka. Součástí běhů ve smetanových sadech byly běhy dětí v parku. Dospělí běželi na skalky, čerťák a zpět, tedy celkově 5,5 km s převýšením 150 metrů. Šest kopřivnických běžců skončilo ve svých kategoriích v první trojici. Vítězem sedmého ročníku se stal Ondřej Švarc před Kamilem Bezděkem a Martinem Kellerem. V ženách zvítězila Darina Krauzová před Marii Vernou a Lucí Lisníkovou. V kategorii muži B doběhl na první místě Pavel Riedl, v C Jirka Zátopek a v D Vedřich Vynikal. V kategorii žen F byla první Marie Verna a v kategorii G Darina Krauzová. Lažská běžická liga bude pokračovat 12. října krosovým během rybí a celý seriál uzavře 16. listopadu běh okolo koupaliště. Do celkového pořadí Lažské běžické ligy se počítá maximálně sedm a minimálně tři závody. V závěru sportovních zpráv doplním ještě pozvánku. 9. října se od půl deváté ráno koná Sportovní den pro aktivní seniory. Celodenní akci plnou pohybu a dobré pohody hostí Skautské centrum Vana Ivan a Krytý bazén. A ve sportovním tématu budeme pokračovat i v následující části magazínu. Co s hostem Lukášem Krpcem jsme před měsícem natočili povídání, kde vám více prozradí o své přípravě na mistrovství světa v triatlonu, na které v tomto týdnu odlétá na Havaj.